150 horizont předem a 150 levá 4 minus, kolej čistá, vážeš pravou 1 přes horizont a vážeš pravou 2 200 horizont 200 levá 2 přes horizont 150 za křižovatkou levá 3 a 70 pravá 2 řeš a vážeš levou 4, 200, horizont a 70, odboč pravá 8. Pěkně. 100 horizont a 50, horizont, to pravé 3 minus, řeš a 100 levá 6, patníky. Vážeš pravou 3 patník a vážeš pravou 3 u plotu patník, 150 vzadu, pravá 1 u plotu a 40, pravá 3, vážeš horizont do levé 2 a 50, levá 8 a tu řeš. 50 levá 2 patník, do pravé 2 neřeš a vážeš horizont do levé 2 řeš, 300, dole, pravá 2 přes horizont bordel. 100, horizont probrzdí a 50, pravá 5, patník. Bordelu moc, vidět. 100 levá 1 přes horizont a 50, pravá 4, minus, bordel neřeš. 70, horizont probrzdí, bordel, 70, levá 4, 50, levá 4, minus, pod strom a kolej a 50, pravá 6, na hlavní, 150, levá 2, 70, levá 4, u dřev 150, pravá 6 patníky. Stolevá 1, vážeš horizont 100 a retarder zleva standard. Sedmdesát, pravá 5 rychlá, 150, u křižovatky pravá 2, 100, pravá 4 minus a 50, levá 5. 150, vzadu, usvodíte, levá 6, bordel málo. 300, horizont a 150, vzadu u šipek, pravá 5, patník. Vážeš horizont a 40, levá 5, patníky. Vážeš pravou 350, pravá 2, 100, horizont, hop, a 50, levá 3, 100, levá 2, minus, 100, pravá 2 a 70, pravá 5, patníky, in. Levá 4 přes horizont, 300, levá 4 minus přes most a vážeš horizont 50, vážeš horizont 50, levá 3, 350, pravá 5 minus a vážeš horizont, vážeš horizont do pravé 2, 1, 300, levá 4 kolem stromu a 70, levá 5, řeš a bordel. Dvěstě, levá 4 minus, 200. U druhé šipky, pravá 4 patník a 70, pravá 4 minus patníky in. A vážeš horizont 150. Pravá 3, 70, pravá 4, minus 70, levá 3, do pravé 5, zabalík a písek. Do levé 5, úzká patník, 70, levá 4, řeš, 70, levá 4, minus, do pravé 4, řeš málo, 100, levá 1, 150, pozor, pravá 2 a 40, pravá 5, řeš bordel. To horizont,
50 levá 1, do pravé 4, 6 a 70, pravá 5, 40 levá 5, patník, vážeš horizont a 30 levá 6, neřeš, 50, pravá 4, 150, levá 2 přes horizont, řeš, 100, levá 2 řeš a 50, pravá 3 řeš, do levé 3 a do pravé 4 řeš, 100, pravá 2, váže levou 2, 50, pravá 4 řeš, 70, pravá 4 minus, 40, pravá 4 minus, 50, levá 4 minus, patník, vážeš pravou 2 řeš, vážeš horizont dlouhý, do pravé 4 řeš, 100, levá 6, vážeš levou 5, vážeš pravou 1 a vážeš levou 4, 2 na hlavní patníky a kolej, 100 levá 1 přes horizont a 100 pravá 5 rychlá řeš kolej, 150, levá 4 minus, 150, pravá 2 a u třetího sloupu a 50 horizont po levu, 50, pravá 4, 70, levá 7 patníky, 100 odboč, pravá 5 zabalík, do levé 4 a 40, pravá 3, do levé 3 a 50, levá 10, 40, pravá 10, 50, levá 1 přes horizont, 150, pravá 4 minus, kolej, 150, levá 3, 100, 100, pravá 4 minus, dlouhá patníky až za most, a vážeš levou 2 patníky, 200, 200, levá 1, 150, a pravá 5, možná bordel. 50, levá 5, řeš, 200, pravá 1, 100, levá 2 a 150, retoš, leva standard. Pravá 2, 100, pravá 3, 100, horizont, 150, 150, levá 4, vážeš horizont, 150, levá 4, minus řeš, 100, horizont přes most, 100, pravá 2, 70, levá 5, cíl. Panečku, tady jízda, hoku. Uha, tak to bylo moc pěkné, chlapče.